Zdravím vás všechny, vítáme vás v našem seriálu Zapaříme. Dnes jsem tady já, Synchr, společně s Dieslem. Nazdar. A s Emilem. Teda se s Kovářem. Zdar. A my, jak si možná nevíte, od jakou hru jde, takže my jsme se rozhodli, že si zahrajeme Fallen Ear. A je to MMORPGčko, který si můžete zdarma stáhnout na Steamu. A můžete ho přes něj i hrát, nebo pokud nechcete to hrát přes Steam, tak si můžete stáhnout na jejich oficiálních stránkách a i tam se i zaregistrovat. No a co jsem to ještě chtěl? Tyjo, takže teď si zakládám postavu a udělal jsem si takový předběžný obličej. A není tady nějak options? No, zvuky z hry si trošku potom ještě budu muset zeslavit, ale to vůbec nevadí. I levou ruku, jak bude vypadat nahatá, nebo polonahá, takhle, ano, takhle si dám takhle tetování. Pravá ruka, tyjo, to vypadá divně, to vypadá, jak kdyby byla nějaká jiná. Kytaru to tam rozhodně nechci, tohle vypadá rozhodně líp. Pojmenujeme se třeba jako Synchro, chro. A já přidám otěžie svému nástupci Dieslovi. A proč bys mě přidával? No tak mluv, já tady musím se soustředit na tvorbu postavy. Tak jo, tak já teda budu dál hovořit, takže tato hra je se free to play od společnosti Gamers First, která tuto hru znovu oživila, protože hra byla předtím samozřejmě placená, to měsíční poplatky byly, ano, klasický model. Ale hra nevydělala tolik, takže zkrachovala a Gamers First, tedy firma, která se specializuje na free-to-play MMO, jak FPS, RPG, tak i RTS, tak vlastně se to vzalo pod křídla a nyní vlastně hra je hraná zdarma a koukám, že nám to někdo vypadl. Kdo nám vypadl? Kovář nám vypadl, jak se zatím připojil, já to vlastně dá půl koncat ještě dál. Tato společnost samozřejmě taky má na svůj vývoj All Points Bulletin. Taky tu hru točíme občasně. Já jsem točil, teďka se už nám ke mně přidají Synchr. A na naším páté epizodě, jak jste si všiml, tak prostě teďka bude trošku menší změna. Ano, přesně tak, prostě, jestli jste to viděli, tak jste mohli vidět moji krásnou postavu. A jelikož to předtím točil Diesel a jemu se nějak ta hra, jaksi kuresky seká, to slovo, promiňte, bylo trošku zprostší, možná jste zaslechli i pár zprostých slov v našem seriálu, nebo v seriálu Alpha Bullet Time, ty budu muset trošku vynechat. A já si tady zvolím ještě triko, jo, budu hrát vlastně já to natáčet, ten Alpon Bullet Time, takže uvidíte tu moji krásnou postavu, kterou jsem si vytvořil pořád, že jo? A nemusíte sledovat Afromena. Ale za chvilku, až se mi to povede, tak uvidíš, že ta postava potom bude pěkná, určitě někteří lidé to určitě poznají. Já si myslím, že jo, to bude v pohodě. No. Akorát, že já moc afro nemusím. Jo, tak každý má svůj styl, že jo. Ano. Koukám, že pan Kovář nás na dobro opustil. Jak na dobro? Myslím, že můžeš přestat i nahrávat. Proč? No, protože já bych... to položil. No to vůbec nevadí, Tutoriál proběhnu, že jo, a můžeme pak dát další díl až... Rozumíš? Rozumím, tak v tom případě teda já spouštím, vrnu se do tutoriálu a... Ponoř se do tutoriálu a já se taky brzo ponořím do tutoriálu. A budu taková malá a ještě se teda podívám, jaký vlasy bych si mohl dát. Co tyhle vlasy zrovna, tak jo, to by vypadalo, tyjo, podívejte na to. Takový háro. Jo, a ještě bych si mohl dát takovýhle oči zajímavý. No, tak tyhle ne. Nějaký ještě zajímavější, tedy by to vystihli víc. A to bych potom musel dát pryč tady to tetování na boku, protože to kazí dojem těch očí. Jak můžete vidět, protože stylistika to je trošku
složitá věc. Takhle určitě vypadá zajímavě. Akorát se ještě mrknu na ty oči. Tak tady ty oči rozhodně neslušej, tady ty jakž tak, trošku mi to připomíná Kerriganovou, ale tady ty oči vydávají takový zajímavější. Jo, tyhle oči bych řekl, že tomu slušej nejvíc. Přesně tak, tyhle tomu absolutně sedějí. Ještě bych trošku tady pozměnil, no, myslím, že tady ten skin je lepší, ale jak je na tom tenhle, ne, tenhle ne, tenhle jí kazí. A možná obličej trošku změním. To takhle vypadá jak nějaká upírka. No, jak nějaká feťačka spíš, to ne. Ne, to ne. Ty máš hra feťačky? To já ne právě. Tak to je. Rozhodně tenhle obličej tomu se nejlíp. A ještě se podíváme na skin. Černoška, to ne, rozhodně ne. Podívám se na tuhle barvu. Tahle, jo, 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 ještě ty vlasy bych možná mohl promrknout. Tyhle ne. Tak. Takhle to určitě uznáte za vhodné, nebo uznáte všichni, jakože tohle vypadá zajímavě. Tyhle dready. Akorát jí není vidět to druhý oko, ale jako, když bych si měl vybrat. Tak takhle rozhodně ne, takhle ne. Tak buď tohle, když to vypadá jak. No, já už jsem se rozhodl. Moje to takhle. Tak to je dobře. Takže Diesel se má na co těšit, protože uvidí super ultra mega postavu. A já už se tady připravu na to, jak začít tutoriál. Takže, jo, ještě by to chtěl jméno. Jak to, že existuje synchro, to jako není možné, jako to jako, to si ze mě ani srandu nedělej. To jako, to prostě, tak já si dám jméno Al Jahed, ne, tak já si dám super sukně třeba, super sukně. Cože? Ne. A třeba Lolitka, to tak, to už nikdo snad nezaložil. Lolitku? Ne. Tak co bych si mohl za... Tak jaký tomu mám dát jméno? Co Sara? Jak ze Starcraftu. Jo. Sarah už je bohužel... Já dám dvě H. Dal jsem dvě H a to nefunguje. Pamatuješ si postavu... ten kompl... Tu měl inteligenci z Halo. Cool. A píš Cortana. Tak, budeš mluvit teďka. Jo. Takže já se snažím projít tutoriálem. Zatím to jde dobře, určitě první, co jsem si všiml, tak je, že mám zabít teďka snipery, ale první věc, co je takový zajímavý, je ta, že vlastně ve hře dokážete střílet. A vlastně máte vlastně zaměřovač, takže něco jako Tera. Tak v dnešní době je Tera, vlastně máte zaměřovač a snažíte se vlastně nejdřív ten cíl zasáhnout a uhnout, tak tady to platí to stejný Tera. Takže řekl bych, že Tera není zase tak jako dobrá novinka s tím zaměřováním, protože to už je ve Fallen Ear. Akorát prostě, že tu hru nikdo moc nezná, no to je celý, jo. Pokud člověk nemá dostatečnou reklamu, tak prostě o té hře nikdo neví a všichni tvrdí, že co to je, to jsem nikdo neviděl a takové ty věci. Ale jak slyším, že takové inovace jsou tady prostě normální. Tak, super. Teď jsem si nabral léky a pokračuji dál tutoriálem. Můžete slyšet ne? Trošku ozvěny od Diesla, ale to vůbec myslím, že... Mám vadit to... Počkej, já to spravím. Ty mě slyšíš? Já tě slyším v pohodě. Tak, já myslím, že osmina by měla mít nyní spravená prostě.
Tak a já nyní já postupuji dále. Určitě je dobrý, že sice grafiku to nemá moc dobrou, ale jako víte co myslím, ale prostě to stačí, je to free to play hra. Takže graficky to určitě stačí a myslím, že ty herní mechanismy tady se mnou nebudou, tak jako, že asi budou spíš náročnější. Jo, ale ta střeba je tady docela dobrá teda. Rozhodně to zpříjemňuje hru. Nečím to nebude to standardní blbé, jenom klikání 1, 2, 3, 4, 5, ale bude tu i vlastně zaměřování a o tom, kdo jak co umí, že jo. Tak, zabereme si monicu a jdeme dál. Škoda, že to nemůžete vidět, že jste museli trávit honilou dobu vytváření postavy. Že? Ale to nevadí. Musím si vidět, jak se dělá pořádně postava. Tak. Vidíte, jak mu tady nakládám tomu Clone Dissector Corps. Aha, to už je mrtvola, dobrý. Jak ho oberu? Ty, jo, už jsem tě ubral. Takže, teď to tady... jak vůbec používám, třeba na tu ikonu mám kliknout? Dáš tabulátor přece. We don't have much time, so vlastně přepínáš mezi interface a kombatem, tak bych to nazval prostě. Tak, teď jsem si vzal úkol. Musíte, tabulátorem si přepínáte na myš a na vlastně na akční tu... No, kombat a interface prostě, no. Tady musíte kliknout, kdyby někdo nemohl projít tutoriálem, tak vlastně... se můžete obrátit na tohle video a kliknete na tuhle konzole a tam se vám vzadu otevřou dveře. Tak. Akorát bych teď docela chtěl, aby... No, dobrý. Tak poběž, holka, poběž. Já vím, že se ti nechce, ale musíš. Já nechci si. Ježiši, musím pokecat s počítačem, když jsem tam teď byl. Můžu spadnout dolů? Pojď, poskákej, přece víte jak skáče divoška, no. Počkejte, až bude mít pořádný kulomet, to budete vidět něco teprve. Jasně. Tak. Jinak já jsem klon. Že jo, trošku je... Diváci nemají vědět. Jo, aha. To přece se dozvíme, až já prakticky, já se to rozvím, teda už jsem už na konci, asi tím jak proběhl. No, jas, samozřejmě. Tak jo, první jdou mutanti, takže jak jsem říkal, je to postapokalyptický svět, takže mutantům se určitě nevyhnete. A to se zrovna vypadá trošku jak ze Stalkera teda, no. Trošku mi to připomíná Starcraft. Prosím tě, v čem? Nevíš, že si Emil teďka něco nenapsal? Kovář nám ještě nic nenapsal, no. No já jsem myslel, vůbec že mě něco... online. Není online. Prostě dobrý. Nás opustil. Nevadí, on se ještě tak připojí a když ne, tak v příští epizodě. V příští epizodě on si určitě tutoriál doběhne a dožene nás na nás. Navíc ho může i skipnout, ale já si myslím, že tutoriál je pro vás dobrý, anebo aspoň se podívat na nás, jak se to vlastně hraje. No. Protože hra je docela jako, nemyslím si, to je trošku chaotická začátku, ale jako určitě to ne, nic nemění na její kvalitě. A já si tady tabulátorem. Ale ten jízdní model teda docela slabý bych řekl. Co? Jízdní model, víš, já teďka řeším motorku a ten jízdní model je slabý. Jízdní? Jízdní prostě vozidlo. Jo, já jsem teďka sebral sekeru, ale jak... Jak si ji nemůžu nastavit? No náš I... Jo, už jsem to dal, ono se mi to ne... Já jsem byl dole, aha. A nevíš jak... Jo, dobrý. Jo, víš? Jo. Tak, já se teďka přemístěval do nějaké oblasti, tady už. Tak. Tak můžete mě vidět se sekerou.
before the guards spot you. Už za to uběžím, holčičko, neboj. They're still making clones, huh? I hope you're not itchy. Sometimes clones come back. You're a clone. Ještě si pamatuj, jméno Janes Ville. They look. Co, povídáš? Jméno, aby si zpamatoval Janes Ville. Janes Ville? Ano. Ty už si udělal tutoriál? Já jsem si už zapamatoval, tak abychom se tady setkali. Ty už si udělal tutoriál? Jo, tak tím divákům nech to video. Samozřejmě, já teď tady trošku... Teď jdou zvučičky, ano, tak. Tak už běžím se sekerou všechny pozabíjet. Tyjo, tamhle jsou ty parchanti, podíte. A už máš zbraně, a už mě zabije trubkama, já tě seknu. Tyjo, ten vypadá jak ten Arnold Schwarzenegger. A tady ten vypadá jak ten z Tudorovců, co hrál toho, co znásilňoval, nebo teda neznásilňoval, počkat. Co si to rozdával s tou královnou? Já se tady no tak. Jo, takhle. Tak. A vidíte, já ho seknu do hlavy, seknu. Parchant má snajpera, vidíte? Jo, a tak si mám taky snajperku přece, já odstřelím. Jo, samozřejmě, já si ženu všechno. A já si oblíknu equip a zvolím si tlačítkem 2, 3, 4, 5, 6, 7, ne. Ctrl 1, Ctrl 2, mít. Jo, Ctrl 1, Ctrl 2, aha. Ano. Nevím, jak na to Emil Kovář přišel, ale... No, to napsem v tutoriálu, víš. Aha, tak já ho nesleduju. Tak doma. Jano. Otevři se, tak vidíte to? A už... A teď ho střelím do hlavy. Střílej! Klikám jak divej a on nestřílí. Ta zbraně nějaká levá. Počkej, jsi si jistý? No konečně, už začala střílet. No opravdu jsem klikala a nestřílela. To jako to, kdybyste zažili, tak to by vás klepnul infarkt. Teď zase klikám jak divej. A se začala střílet až teď. Nejsou to lagy? Ty mě slyšíš nějak lagujícně? Ne, právě. Když nad nima lítají mouchy, tak je můžete obrát. To nemusí, takhle. Když nad nima lítají mouchy, můžete, máte šanci, že je oberete o něco, ale někdy se stane, že tam prostě nic není. No jasně, ale když tam mouchy nejsou, tak je nemůžete obrat vůbec. Myslím teda. Nejsem si jistý, ale myslím si, že to tak je. Ale teď už po mně se někdo pálí. No tamhle, vidíte ho. Jo, aha, takhle kolečkem si to víc zoomujete. Vidíte, tady ten vypadá jak ten, jak z planety Opis, ta gorila. A co tady ty tři? K komu bych přirovnal tohle? To nevím, ten co jim... A tady je, tady to taky nevím. A tady toho... Nevím. Kluci, jste moc rozdílní a já se s tebou pokecám aspoň. Děkuji ti a vemu tvůj úkol. Kde seš? Teďka tady řve zabijte je a já už tady otevírám dveře. Jo, jsi u výtahu? Ještě ne. A už byl u výtahu?
Ne, já ty tady musím pokecat s nějakým týpkem. Uh-huh. Říká, že mu můžu věřit, no tak snad jo, tak já nevím. Tady mu vidíte orla. Nebo co to je za ptáka, nevím, to asi orla nebude. No prostě podobného ptáka měli ty, náckové. Jo, tady toho ptáka. Tak to jo. Otevři se. Jo, na to klikám. No, dveře se nechtějí otevřít. Takže a ještě po... se tady... do... Tak co je? Jo. Teď se nějaký seká nějak, nebo myš mi nějak rezignuje, nebo co se děje? Normálně, ne, teď jsem nemohl zatočit myší doprava doleva, vůbec. Co se děje? Če nevím, tyjo. Mám myš Razer, asi skoro za 2000 a jako docela by mě mrzelo, kdyby začala rezignovat, jako. Díkejme se nějak divně, co je s ní? No, každopádně to ještě přežiju. A co pak je s tebou? Co pak je s tebou, chlape? Teď jsem si pokecal a pořád po mně něco chtě, nebo nechce? Co pořád ještě chce? Jo, já musím vlastně ohýlovat tady tu ženskou. Jo, ty jsi tam, aha. Takže kde seš, aspoň. A já bych tady byl asi dlouho, než bych na to přišel. Ježiš, pane bože, tady je. Nejlepší je střílet do hlavy. Ano, to je pravda. To je svatá pravda. No, to dává vlastně až... Jo, už vím, proč mi to nestřílelo, protože jsem nabíjel zrovna v tu dobu. Jezdeš, moka. Já si myslím, co se ti stalo. No ne, protože víš co, většině her, když nabíjíš, tak se ti to odzoomuje. Já jsem jako nevěřil, nebo nechtěl jsem věřit tomu, že když jsi zazoomovaný, že ti to nabíjí. Vidíte, tam kde jsou mouchy, máte vždycky šanci, že se tam určitě něco vylutujete. A já... poběžím tady těma dveřma, konečně už. No, tak to už jako, měl, já jako, čekám. Vidíte to, já prostě ten tutoriál hraju dlouho. Tak se zavři. Jo. Už jedu. Co jedeš? No výtahem. Už výtahem, jo? Super. A ty hajzle, co mi utíkáš? A ti... Sekeru na tebe. No tak, sekej. Teď se mi seknul do krku. Ta vypadá jak z toho. Ze seriálu Jack, ta ženská, co s ním furt byla. To je strašná kravina, to se mi vůbec nelíbí, seriál Jack. Už za tebou běžím, no. Nechápu, jak si to mohl proběhnout tak rychle ten tutoriál. Já nevím, prostě jsem běžel. A zabil jsem je teda, jako to jo, ale... prostě jsem jenom běhal. Našel jsem jako... Dál. Na konci jsem běhl už. Jinak, pokud hrajete Diablo, dneska se mi pověd takový zajímavý kousek. Prodal jsem dneska nějaký itemy za 20 euro. Takže pokud máte Diablo a chcete si vydělat, tak prodávejte itemy. A já tady pokecám s tady tím šílencem. Říká, že není klon, nebo co to říkal? Nevím.
Víš co, já jsem prostě běžel a zabíjel. Je mi to naprosto jasný. Já taky běžím a budu zabíjet. Teď na mě běžejí ty hnusové, vidíte, teď nabijím. Nabij ho jenom rychle. Ty mutanti? Ano, mutanti. Ty parchanté. O, vidíte ho, už je u mě. Vidíte toho hezkýho mutanta, mi se taky strašně líbí. No, takový ho chci domů. Ač mi to krmí, jo. Člověče, nevím. Dělal by z něj bíložravce. Myslíš jako leguána, jo? Já nevím. Dal bych mu trávu ze zahrady třeba. No, takže leguána, co to je. No co je tady dobrý, jak ty lidi umírají tady. Tak teď jsem si nasednul, musíte si nasednout a projet to, profrčet to. Click on the ATV, jo, to je hezký, ale... Já jako jedu a koukám na zem, to nechápu. Jo, to je taky docela blbý faktor. Jo, pravým tlačítkem si to... Si štelujete, kam se točíte. Já se snažím... Tak, teď můžete vidět videjko, tak když tak ticho, ať se můžou podívat na to hezké videjko. Welcome to LifeNet, a product of Global Tech. If you're seeing this, you are dead. But don't worry, with LifeNet, death is just a minor setback. You may be feeling confused, disoriented, or even a little scared. It's understandable. You just had your vigorous, happy life interrupted by... Explosion. Please, accept our condolences. But no more dwelling on the past. A vítáme zpátky Kováře a já ho poprosím, ať je chviličku tišej. A až vlastně nakonec se budeme moct pokračovat ve hře, že jo, až dokončím tutoriál. You've also been fitted with a wireless neural scanner, providing dynamic syncing between your brain and the LifeNet database. Your memories will be... But wait, there's more! Am I coming in? Clone, can you hear me? It's Elena Winters. Your stunt with the ATV saved the dam. It's thanks to you I'm alive to have this conversation. Zase nám někdo spadl. The battle took its toll. No, já jsem to nebyl. No, tak ne, takže opět Kovář. A neříkal, co se mu stalo, Kovářovi. Ne, říkal, byl ticho, tak byl ticho. Aha. Masters destroyed the LifeNet core, the mainframe for all the cloning chambers in the province. This has changed everything. LifeNet's creators never planned for this. They dreamed LifeNet would end the limits of a single lifetime and save humanity from its fear of death. Masters showed us the truth. Ano. People are afraid of death, but even more afraid of losing control. He sacrificed you and every other clone to keep anyone else from having access to immortality. So I did what I could. I rerouted your DNA through the auxiliary computers in the province. But it wasn't easy, or quick. It's been 4 years since you died saving the dam. The destruction of the core damaged the backup storing your DNA. Worse yet, your future cloning potential has been compromised. You're dying, and I don't know how much time you have. Once you die, you stay dead, just like the rest of us. There's one way to fix this. You have to find the alpha clones whose DNA makes up the LifeNet database. If you can integrate their undamaged DNA with your own, you can undo what Masters did and restore your immortality. The only clue I've found points to the LifeNet facility near Embry Crossroads. There's a LifeNet technician there who can explain the Alpha Clone's location. You're about to wake up in a LifeNet station. The computer there will let you choose where to begin your new life. Remember what I told you. You're special. You were created to be immortal.
LifeNet can give you back what Master stole from you. Don't forget that. And don't forget me. Tak, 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 teď jste to mohli schlídnout, toto videjko, a já budu pokračovat samozřejmě ve hře. To samozřejmě jako. Tak, teď jsem se objevil, jo, teď jsem se vlastně zrodil jako ten klon, koukám. Vidíte, tady odsaď vycházejí asi ty klony. A já si vyberu v Global Techu, kamže to mám jít? Počkej, teďka ti řeknu. Clinton... Zanesville. A to bylo to poslední nebo to první? To si musíš najít název. To není první ani poslední. U mě to nebylo teda. Já to Zanesville tady nikdy nevidím. Já tady vidím Southburg, Midway, Mumford, Zanesville. No však to je ono, Zanesville. Ano, tak přesně tam, tam půjdu. Teď jsem si zvolil Zanesville, teď to bude chvíli trvat a za chvíli jsem tam. Tak a já si tady budu na tebe. Jak vidíte, už tady načítají nějaký ty texty. A ano, teď jsem zase vyšel tady z toho klonovače. A přede mnou tady, co? Nazdar! Nazdar, vidíte ho, vidíte ten jeho obličej krásný. Dík. Taky dredař jako já, no ty, my budeme kamarádi nakonec. No jo, samozřejmě. Tak co, mám tě teďka na začátku. Akorát nevím, jak ukážu svoji postavu. Prosím? Jak ukážu svoji postavu. Odzoomuj. Jo, odzoomuju, ale nevím, předek jak ukážu. Tak to nevím, to tady zkusím zrcadlovat, to tady nevidím teda. Šetři náboje, to je potřebné. Ano, ano, šetřit náboje bych měl, já myslím, že jich mám nekonečno. Ale, sem kadí, hop, tady toho borca, nevím, měl questy. Jo, no každopádně, teď to asi budeme, ukončíme. Protože jsme tady jenom ve dvou a my plánujeme to hrát ve třech. Jo, to je jaký pravda, ale jsem pro váš nám nějak vypadává dneska, tak stane se, no, prostě ne každý den takhle jde, no. Ale hráčů, koukám, tady je dost. Tady jo. Na začátku. Jo, začáteční lokace, co to je, a já myslím, že divákům určitě ukážem, co je venku. Ještě teda se pokusím zjistit. Je, co jsem to kliknul? To je nějaká abilita? Každopádně pod za mnou. Mám nějakou tu kouzelnou sniperku teď. Tak já mám taky něco kouzelného teďka, když se podíváš. Kouzelný magic. No. Kde seš? Ne, já zkouším, jak si prohlídnu postavu. No, to bych té hře vytknul, že prostě tady nějak nevidím, jak si dokážu prohlídnout svou postavu zepředu. Což jde jenom v menu. To by byla asi vada, jako jestli to nejde, jak je to docela blbý. Teď to trochu bylo vidět. Ano, teď to je trošku vidět, ale musím točit myši jak blbec a udržovat prostor. No, každopádně my se s váma loučíme, teda ještě neloučíme, já ještě ukážu svoji super postavu takhle venu. A teď jak vypadá s krásnou vestou a puškou, vypadá super, no, mně se taky strašně líbí. A ta sekera, škoda, že není od krve. A já myslím, že se rozloučíme teda a v dalším příštím díle už se pustíme do pořádný pařby, že jo? Ano, určitě. Takže se mějte. Zdar.